Veselský magazín právě začíná, milí diváci, a my jsme rádi, že jste s námi. Město Veselí nad Moravou by chtělo zapojit veřejnost do plánování sociálních služeb. Lidé se mohou zúčastnit společného setkání nebo se dokonce angažovat ve speciálních skupinách. Pokud jde o plán sociálních služeb, má město Veselí nad Moravou do konce roku 2014 jasno. Více než rok předem se už ale pracovníci sociálního odboru zabývají myšlenkou, jaká by měla být efektivní struktura sociální pomoci v následujícím období. K vytváření nové podoby struktury služeb v rámci tzv. Komunitního plánování město pozvalo odborníky ze Zlínského centra pro komunitní práci. Aktivně zapojit by se ale měla především veřejnost. Pro ně totiž podobné plány vznikají. Komunitní plán vlastně znamená to, že se nějakým způsobem v pracovních skupinách projednává využití nebo efektivní využití potřebných sociálních služeb ve Veselí nad Moravou. Máme vlastně zřízeny tři skupiny. Ta jedna se zabývá problematikou služeb pro seniory, ta druhá skupina se zabývá problematikou služeb pro rodiny a ta třetí se zabývá problematikou služeb pro zdravotně postižené. Členem takovýchto skupin se může stát prakticky kdokoliv. Jde totiž vždycky o zástupce z řad uživatelů, poskytovatelů i zřizovatelů sociálních služeb. Každý názor, který tam zazní, a čím více to spektrum bude širší, tím bude mít vlastně přesnější obraz těch potřebných sociálních služeb ve Veselí. Zapojit se do diskuze je možné hned dvěma způsoby. Buď účastí na schůzce pracovních skupin, která je naplánována na 17. září od 9 do 13 hodin, přičemž podrobnosti najdou zájemci na webových stránkách radnice, anebo je možné přijít s podnětem přímo na starou budovu úřadu za koordinátorkou projektu, která je veřejnosti k dispozici každé pondělí od 8 do 16 hodin. Cokoliv mají lidé na srdci, může být podnětem i změna, vývoj, stávající sociální služby, anebo na základě těch přání a potřeb může klidně vzniknout i nová služba. Bude to podkladem pro jednání vedení města, co si lidé přejí a co potřebují. Kdo se nebude chtít zapojit do pracovních skupin ani nebude mít čas vyrazit za koordinátorkou projektu, může se dostavit na plánované veřejné setkání, které se uskuteční 1. října. Problematika vývoje sociálních služeb se přitom netýká jen samotného města Veselí nad Moravou, ale i všech spádových obcí. Výraznou úsporu peněz má Veselí nad Moravou zajistit renovace veřejného osvětlení. Město dostalo na projekt státní dotaci a chystá výběr zhotovitele. Nové pouliční osvětlení bude sloužit občanům ve Veselí nad Moravou. Město na jeho obnovu získalo dotaci z programu Efekt 2013, vyhlášeného Ministerstvem průmyslu a obchodu. Výměna osvětlení by měla po dokončení městu přinést úsporu na elektrické energii až 700 000 korun ročně. Jedná se vlastně o výměnu ve městě zhruba kolem 800 svítidel, s tím, že s tím souvisí nějaké ty řídící prvky v počtu asi 240-250. Výměna svítidel začne 9. září. Renovace bude rozložená do 3 let a skončit by měla v první polovině roku 2015. Odhadovaná cena projektu je asi 5 milionů 800 tisíc korun. Předpokládám, že na základě výzvy vysoutěžíme tady tuto akci za peněz méně. Nicméně ta dotace 1,5 milionu zůstává stejná. V současné době vede město výběrové řízení. Do včerejšího dne, tedy 20. srpna, mohli zájemci podávat nabídky. Každý rok se na ranči Mississippi River u řeky Moravy předváděly posádky na zajímavých plavidlech. I letos se měla uskutečnit Neckyáda, nakonec ale její organizátoři museli připravit náhradní program. Márně čekali na netradiční plavidla účastníci Neckyády ve Veselí nad Moravou. Žádné po řece nepřiplulo, protože organizátorovi této jinak každoroční akce se přihlásili jen dvě osádky, rozhodl se, že Neckyáda bude bez necek. Bohužel už loni byly pouze tři plavidla, takže jsme si řekli, pokud jich bude méně než pět, takže to zrušíme a zkusíme to uspořádat příštím roce. Jo, nějak jinak, aby to opravdu stálo za to. Zdá se, že lidé mají stále méně času a možná i myšlenek na stavbu jedinečných lodí. Za to si v sobotu odpoledne najdou chvilku na relax u vody. Návštěvníků tak bylo na ranči Mississippi River dost.
Kromě poslechu country hudby mohli využít nabídky plavby na lodích zdarma, prohlédnout si místní zvířectvo a zvláště poníky, se kterými nacvičila organizovaná skupina místních dívek jistě zajímavý program. Holky hlavně předváděly tedy ukázku práce koní ze země, ukázka jezdeckých stylů, chodů, taky koně, také cirkusové představení si nachystali a nakonec také drezuru na hudbu. Dívky malé návštěvníky také povozily, rády pomůžou s výcvikem jezdeckých dovedností i dalším zájemcům. Sami pak obdivovali frýské koně, kteří dorazili na ranč z hluku. Toto plemeno je skutečnou perlou mezi čtyřnohými přáteli člověka, používanou hlavně k reprezentativním účelům. Protože lidé chodí na výlety k vodě rádi, chystají pro ně na ranči Mississippi River i další akce. Prakticky každou sobotu na něm hraje country hudba a 31. srpna se uskuteční dětský den se skupinou Ranch Boys. Jak bude vypadat Neckyáda za rok, to teď nejspíš tuší na nejvýš její organizátor Lubomír Roubínek. Každou středu mohou obyvatelé města Veselí nad Moravou vyrazit za kulturou na nádvoří Panského dvora. Naposledy bavila publikum kapela Hope Astronaut z Olomouce. Snad každý obyvatel města Veselí nad Moravou už ví, že pokud se chce dobře pobavit, měl by ve středu vyrazit na nádvoří Panského dvora. Právě tady pro ně totiž městské kulturní středisko přichystalo prázdninovou sérii zajímavých kulturních akcí. Program se neomezuje jen na jediný žánr. Jde o opravdu pestrou směsici, ve které nechybělo čtení pohádek, country večer nebo třeba hudba exotické Afriky. Minulá středa patřila mladé olomoucké folkrockové kapele Hope Astronaut, která spolu hraje od roku 2009. Já, jelikož jsem autor těch písniček, tak jsem vystupoval solově a postupně se na mě nabalili další muzikanti a udělali jsme zkoušku a znělo to dobře, tak jsme se rozhodli takto vystupovat i dál. Většina písniček je v angličtině, která je pro autora Tomáše Krejčiříka hudebně jednodušší. S českými texty prý vždycky dlouho bojoval. Kapela se ale i svým zaměřením blíží zvuku britských písničkářů, kteří mají na světové hudební scéně dlouhodobě silnou pozici. A s Velkou Británií souvisí i historicky první nahrávka kapely. Mně se podařilo domluvit nahrávání v Liverpoolu, že kamarád tam studoval a měl přístup k jednomu studiu, tak jsem tam domluvil vlastně nahrávání a nahrali jsme si tam vlastně první písničky, ale bylo to takový prvopočátek, kdy ještě jsme vlastně s tím, to byla první moje zkušenost s nahráváním takovým jako studiu a tak jo, rád na to vzpomínám. Kapela do Veselí nad Moravou nedorazila v plném složení. Publikum si ale i tak užívalo příjemné a trochu melancholické tóny s violončelem, elektrickou kytarou i dechy. A dobrou náladu šíří Hope Astronaut i na svých CDčkách. Po Songs for Mirrors právě teď vychází další deska. Většina z kapely byli studenti, tak jsme měli víc času. Teďka už v podstatě všichni pracují, takže je to náročnější, ale pořád tam ten čas energie se nějak najdou, takže jsem rád, že pořád hrajeme a že jsme teďka investovali strašně času do té nové desky. Doufám, že to v tom bude vidět, no, že se to bude lidem líbit. Středy na Panském dvoře jsou naplánovány ještě do 28. srpna, kdy se na zdejším pódiu objeví tanečníci folklorního souboru Hradišťan. Letošní kulturní léto ve Veselí nad Moravou nabídlo několik nevšedních zážitků. Tím nejpodivnějším určitě bylo představení hrané v autobuse. Na výzvu řidiče nasednou návštěvníci do autobusu a divadelní představení může začít. Aspoň pokud ve městě hraje právě soubor Buffet se svým speciálně upraveným pojízdným autobufem. Na Bartolomějské náměstí do Veselí nad Moravou přivezlo toto vozidlo dvě hry. V sobotu se mohli přijít zájemci o divadelní experimenty podívat na představení Řidič, v neděli pak na Prasečiny. A víte, vy vůbec kam já jedu? Do Černovic. Mně stačí, že to víte vy. Ta jako touha dělat vlastní divadlo, to tak prostě byla nějak vždycky, od typu Berty nějak, prostě dělat divadlo. No a proč autobuse? Protože se snažíme prostě objevovat nové možnosti hraní a další důvod
byl, že spousta mých kamarádů si třeba založilo divadlo a pak jim to sebrali, opravili ten prostor a pak najednou jim vypověděli nájemní smlouvu. Autobus vám nemůžou jen tak vzít, říká Petr Rajf, a navíc se s ním dá zajet všude, kam vede cesta, i když tam třeba nemají žádný sál ani pódium, bez kterého se běžné divadla neobejdou. Prostor jeviště je ale úplně jiný, než na jaký jsou herci i diváci zvyklí. Ten prostor je dost určující, ale na hereckou etidu je tam dost místa. To zase není nějak omezující, je určující. To znamená, nezbavíme se nikdy toho, že jsme v autobuse. Asi úplně iluze něčeho jiného se tam dělá hůř než v divadle, které má nějaké obecné parametry. Trojice protagonistů divadla Bufet přesto v sobotu přiblížila cestujícím příběh řidiče. Pohrála si s divadelními styly, zápletkami i se samotnými diváky. Ti obsadili skoro všechna sedadla, přesto jich nebylo ani 40. Mě to přijde akorát, že to je vlastně kontakt s těma lidma má tak akorát, že vlastně víme o každém, že tam byli a že to vůbec není anonymní. Během vystoupení v tak těsném kontaktu s diváky došlo samozřejmě i na improvizaci. O tom, že hra bude interaktivní, neměl nikdo pochyby. Liší se to kraj od kraje, to je docela zajímavé a taková jako sociologická studie, zároveň vlastně nechtěná, ale prostě děje se to, že lidi reagují různě. Samozřejmě záleží na tom, jaká je návštěvnost, kdo se tam sejde, jak jsou ti lidi z jednoho místa, jak se znají, to je velký rozdíl, v jaké pokročilosti, opilosti jsou a podobně. Někteří opravdu si mysleli, že to někam pojede a koupili si lístek opravdu tam, jako kam chtěli, a to se stalo už nevím, v jakém městě. A když nevíte kam, jak víte, že tam musíme všichni? Každý tam jednou musí. Vy se mi líbí. Tímto netradičním divadelním prostorem jezdí soubor Bufet už pátou sezonu. Ve Veselí předvedl obě představení, která má v současné době v repertoáru. Kromě hereckého souboru využívá autobus taky spřízněná kapela Střídmí kulisáci v kulisách Višní. Pomalu se blíží ke konci veselské kulturní léto, které patřilo k nejzajímavějším v celé historii města. Do konce srpna se ale milovníci umění můžou ještě na několik akcí těšit. Panský dvůr ve Veselí nad Moravou viděl a slyšel během tohoto léta snad všechny hudební styly. Výjimkou nebyl ani folklor, které tu prezentovali především místní skupiny Štěpnička a Radošov. Na závěr středečních posezení se tu představí jeden z nejlepších amatérských souborů nejen v České republice, taneční složka Hradišťanů. Diváci se ve středu 28. srpna od 18 hodin můžou těšit na pásmo, se kterým soubor účinkoval i v daleké cizině. Konkrétně to bude takové pásmo, které ještě Hradišťan si původně připravoval pro korejské turné, kde tam byli jakoby zástupci České republiky. Nebude se tedy tančit jen regionální folklor, ale soubor představí zvyky celé Moravy. Protože pódium na Panském dvoře není příliš velké, tanečníci určitě se skočí i přímo před diváky a prý možná dokonce obsadí Pavlač. K moravskému folkloru bude mít blízko i poslední prázdninové umělecké vystoupení v Zámeckém parku, které obstará Marta Tepfrová. Tu už může veselské publikum znát z předchozích účinkování. Marta tady byla dvakrát, poprvní se svou kapelou, se kterou normálně zdívá po Evropě, po světě, po České republice, a vlastně byla tady s muzikou, se kterou se dostala jakoby tak nějak nejvíc na vrchol s tou latinskoamerickou. Potom loni na podzim jsme tady si měli ještě workshop latinskoamerického zpěvu. Teď se zaměřila víc na své hudební kořeny a přiveze projekt Milokraj. Ten vytvořila s jazzovým kontrabasistou Tomášem Liškou. Vydali i stejnojmenné album, ve kterém čerpají z moravské a české lidové hudby. Ve Veselí je přitom připravená zajímavá konfrontace. Už teďka můžu prozradit, že zároveň během toho večera vystoupí cymbalová muzika Petra Mičky. Chtěli jsme jakoby udělat takový zároveň kontrast a ještě propojení té muziky, která vychází z těch vlastně moravských kořenů, a zároveň té muziky, která je úplně taková ta čistá, čirá a ryzí. Marta Tepfrová, Tomáš Liška a cymbálová muzika Petra Mičky vystoupí v Zámeckém parku u orchestry v neděli 30. srpna od 20 hodin. Pozvánka za kulturou udělala tečku za magazínem z Veselí nad Moravou. Já vám děkuji, že jste nám věnovali svůj čas, a mějte se krásně.